jsou nastoupení na hrací ploše. Podobným způsobem už nastupují i Slováci. Takže za malou chvilku bude zahájena druhá třetina. Kanaďané opět, ale i Slováci pochlepávají svými holemi. Bylo zahájeno. Myslím, že ve slovenské šatně určitě proběhla důrazná domluva. Slováci se musí zlepšit především té obranné činnosti a pokrývání kanadských hráčů. Třeba zjednodušit hru, důsledně držet ty taktické pokyny v obraném pásmu a jednoduše přecházet. No, vidíme. V každém případě Kanaďané zase v útočném pásmu. Slováci opět jednoduše, Rusy vůbec nekomplikují jednoduchým lobem. Viděli, že se dostávali do zbytečných problémů. Bylo třeba vystřídat. Na plochu se dostávají nové formace. Dlouhý lobovaný balón, opět to bude icing, určitě tam proběhl nějaký taktický pokyn na slovenské střídačce, nekomplikovat si hru, nedopouštět se zbytočných nahrávek v obrané třetině, které během první třetiny znamenaly velké nebezpečí pro slovenskou branku nebo slovenští obránci v těchto prostorách vykupili řadu chyb. Velmi pomohl bránící hráč Kanady, který na poslední chvíli vysokou holí stáhl ten padající míček do kanadské svatyně mimo tento prostor. V každém případě dvě minuty pro kanadského hráče a je to s číslem 71. Čejko Probitail a jsou to dvě minuty zasekání, ukazuje švýcarský rozhodčí Andreas Sakas. Určitě byl to ten zákrok na modré útočné čáře Slováků, kdy tam Igor Halas dobře zachytil míček, snažil se proniknout do útočné třetiny a kanadský hráč tam nekompromisně sekl. Pro Slováky bylo určitě z prohody by vyrovnali, ale pozor teď na špatnou rozehrávku, kde si kdo jinavej získal míček. Nahodil jenom a Kanaďané se v celé čtyřici stáhli na obranou modrou čáru a tam čekají na Slováky. Rozhodili si ještě jednotlivé hráče. Jak je pro ně tradiční, tak jeden hráč vyrazil na červenou a zbývající tři kryjou modrou. A opět Greenaway to bylo, ale nevyhodil úplně. Slovenské nahození, ale Kanaďané nedostali ještě míček ven. To nebylo úplně ideální, jak to provedl Jack Davis. Střela z veliké dálky, ještě dorážka, ale Caleb Belter tam zapracoval, urazil tam míček doslova. Netakoval z 1.80 Robertson, který tam urazil v poslední chvilce Šalkovi míček. Ty Slováci se dožadovali dalšího faulu, nic se neděje. Stále slovenská přesilovka trvá ještě necelá minuta. Ale teď si tam Slováci vytvořili tlak. Teď tam je příležitost. Kdo myslíš, že to byl Merkut? Nepředpokládám jinak. Opět hráč číslem 24, Igor Halas. Igor Halas, máš pravdu. V čase 17.44 srovnává z přesilovky Igor Halas velice krásnou střelou na 1-1. Tady to určitě nám to režie nabídne ještě jednou. Tam se Kanaďané rozestoupili, nechali se vylákat z toho obraného postavení. Už to tady máme, Mirku. Nahrávku.
to tam uvidíme. Krásná střela. Chlapec je neomylný. Opravdu to je něco úžasného, co tady předvádí. Tady to ještě znovu uvidíme. Fantastická koncovka. Přesně do pravého horního rohu. Roman Kohutiar si zapisuje asistenci. Hned je to má zase jiný náboj, hned je to zase dramatičtější. Karluči vyjazuje, ne, Karluči drží stále míček. Nachází tam ještě Kinina Monghause na levé straně a Monghaus otáčí směrem na slovenskou branku. Ale to byl offside. Pískaný offside. Obě mužstva střídají. Ano, tam se Ryan Johnson neudržel v tom pohybu a překročil modrou čáru rychleji než jeho spoluhráč. Možná je dobře z hlediska dramatičnosti, že se Slovákům podařilo vyrovnat, přece jen dvě Kanaďané odskočili na 2-0. Mohlo by se to utkání vyvíjet jednoznačně. Takhle je o dramatičnost postaráno. Určitě pro Slováky to je nový impuls, i pro celé utkání je to nový impuls. Slováci mohou v tomto stavu vděčit neuznané brance z první třetiny, ale na to se historie už ptát nebude. Určitě. My jsme ještě během přestávky konzultovali celou situaci se švýcarským rozhodčím Andreasem Sakasem. On sám říkal, červené světlo nesvítilo, já mám 1-2 sekundy na tom, abych se rozhodl. Když jsem neviděl červené světlo, tak jsem prostě rozmažil. Konec konců, tak je to i správné, pokud si rozhodčí není jistý třem brankou. Bohužel tady nemá možnost videozáznamu, nemá možnost si pustit tak jako my na monitoru celou situaci znova. Rozhodl jsem daný okamžik asi správně. Určitě, nebyl si jistý, tak prostě branku neuznal, tak to má být. V každém případě Kanada bude hrát přesilovku, za nedovolné bránění odchází na trestnou lavici slovenský hráč s číslem 26, ano, je to tak, a tím je Martin Němčík. Tak, z kanadské strany tam vidím Davisna, je tam Kantos, je tam kapitán Beltr. Slováci zasáhli takovou konstrukci u stropu a v obraně Shaw, to je ostrostřelec a Robitel. Takže na 4 útočníky a na jednoho obránce budou hrát Kanaďané. A Slováky tam brání Dierer. Je tam s ním Michal Filo. Teď se tam rozhodčí trošičku připletl kombinaci kanadských hráčů. Napomohl Slováku k tomu, aby vyhodili ze svého obraného pásma. Kanaděn musí znovu zakládat ze své obrané třetiny. Ale Slováci se ve čtyřech postavili na modrou. Takže pozvolna Čiliko Probitel. Kantos. Vidím, a že signalizovaný offside. Slováci tam zaujali velmi podobné postavení tomu kanadskému. Ve čtyřech hráčích na modré. Tak, Jirko, zatáhli se opět také ve čtyřech hráčích. Doby, že to od nich trošičku okoukali. Nicméně je to poměrně účinný systém, jak čelit právě zamezení soupeře. Probitel, střela mezi modrou a červenou. Ještě jednou Číko Probitel, ale přihrává. Tam je rána, Jason Shaw, to je ostrostřelec z větších vzdáleností. Určitě, to je obrovská plevná síla na modré čáře. Kanady jeden z nejzkušenějších hráčů svými dvěma brankami a napomohl úspěchu Kanady prošít našemu reprezentačnímu výběru do 18 let. Přesně jak říkáš, teď postavení útočícího hráče v brankovišti, hra se přesune do středního pásma. Nicméně bylo vidět, jak Kanaďané budou spoléhat právě na tohoto hráče ve chvíli, kdy Shaw dostal na modrou čáru balón. Dva Kanaďané šli okamžitě slonit slovenskému brankáři u prostoru brankoviště a spolíhali právě na vzpomnou dorážku. Tak ještě 45 sekund kanadské početní výhody. Rychle se vrátí Tyler Marchand, aby založil další útočnou akci Kanaďanů. Nastřelil na slovenskou branku. Tam Darcy Greenaway minul tu příležitost, ale Kanaďané už drží pásmo. Marchand naznačil střelu, ale nakonec si vybral
přihrávku doprava na Davisna. Davison také nestříl, ještě přihrával na Greenaway, ten už stříl, ale nepřesně. Simpson tam ještě. Davison. Jeho střela. Mimo. Greenaway. Tedesco. Napřel, že jenom má Marchand, ale nestříl. Na, až na podruhé. Sražená střela. Davison, Slováci v pěti. Slováci ještě vyjazdují, to bude zakázané uvolnění. Nebude, Tepíček je pomalý a velice dobře se tam vracel s 26. Martin Němčík to byl, ano. Kanadský rátnil, ale teďka možnost. To je Kohutiár, bude se vylučovat. A ještě je šance a gol. Ne. Andrea Sakas jasně už dřív pískal po té, co se dotknul Josef Pianta míčku, tak Sakas okamžitě písnul. Pianta to slyšel, okamžitě přestal hrát, takže dorážka v podání Jakuba Šibíka už byla zbytečná. Teď to bylo naprosto jednoznačné. Sekání ukazuje Andrea Sakas a Darcy Greenaway bude postižen z kanadské strany. Bude snad celou situaci ještě jednou. Teď, to jak ten... Pianta trefil? Ten míček hned se začal Pianta rozčovat, samozřejmě, Sakas rozpažil, nebylo co řešit. V momentě, kdy Pianta trefil míček, Sakas pískal. Až na to už bylo přerušeno. Ale slovenská přesilovka, a to je šance pro Slováky, aby šli do vedení. Teď měl ještě možnost dát 70 Jakub Šibík. Stále Slováci veselé, je tam, ale Doc Stater tam nekompromisně zašlápl míček, když se čeká, co se bude dít. Rozhodčí Koskuba ukazuje, hrajte, ale Doc Stater se k tomu nemá. Nakonec přece jenom vyhodil do středního pásma, tam Slováci asi zachytí, ano. Pokračuje se v kanadském obraném pásmu. Tak Kanaďané se zřejmě zaměří na střídání, aspoň dva. Útočníci stihli vystřídat, obránci Blowendrow a Doc Stater zůstávají. Ne, tak Blomendro a Ryan Johnson zůstal z pravé strany, do kterých to stačil vystřídat. Teď Ryan Johnson sprintuje vystřídat, ale nikdo tam chvilku nenaskakoval, to se u Kanadě nevidí tohleto. Takže bleskově se musel na úplně na druhou stranu hřiště přesunout Corey Brown, který nezaregistroval, že Ryan Johnson běží střídat. Zatím se Slovákům nedaří zavést. Ne, dobře brání svůj modrou čáru. Pozor, teď tam Slováci si musí dát bacha, tam velice dobře, to byl střed 2.1.80, Robertson tam vystartoval na Dominika Glevaňáka. Ale teď tam je špatné vyhození. Ještě 20 sekund slovenské přesilovky. Glevaňák. Bude střílet s 23. Michal Lupták. Ještě je tam možnost Slováku před brankou, tam byl Michal Šalka, ale už Kanaďané vyhodili a dostřídávají ve třech. Pouze jeden hráč jistil celou situaci. To z pravého křídla opět zkoušel nejnebezpečnější hráč slovenského týmu Igor Havas. Ten je i teď na míčku. Individuálně výborně se Igor Havas posadil. To je skvělý hráč, Mirku. Neunáhlí se, počká si na správnou parketu a neustále pracuje ve svém prostoru, je nebezpečný pro kanadské protivníky. Přesně tak. Igor Halas, to je polovina slovenského mužstva. Určitě nám tvoří obrovskou sílu té ofenzivní činnosti. Přerušeno vazovat se bude v obraném pásmu Kanaďanů. Kanto z kanadské strany a proti němu kapitán Matty Reeder. Ale síly tam má problémy. Slováci zachytili konkrétně Jurašek. Ještě slovenská možnost trvá. Dürer, dobře. Nyní je Kantos. Jurašek. Míček už byl před kanadskou brankou, ale Kanaďané rychle upalují na druhou stranu. Jdou 2-3. Robitel si obhodil
slovenského bránce Fila. Ten ho nezbavil míčku, stále Robitail, až zásah holí Davida Žlukyho připravil Jacoba Robitaila o míček. Ale Corey Brown. Tam se Corey Brown trošičku unáhlil. Josh Sitter teďko trošku chyboval, ale zápětí to napravil, ale nemůžou hrát Kanaďané. To byla přihrávka rukou ze středního pásma. A ještě to skateballový způsob. Ano, a ještě to bylo posouzené jako úmyslné, takže se bude vazovat v obraném pásmu Kanaďanů. Tak jak jsme na začátku mírně favorizovali Kanadu, je zatím vidět, že utkání je naprosto vyrovnané. Po té, co Slováci vyrovnali utkání, vrátili se do něj, jsou vyrovnaným soupeřem kanadského celku. Takže kanadská možnost, ale ne, tam budou Slováci Kanaděny nahodili. Také tolik září mý kombinačními akcí, kterými byli proslaveni. Uvidíme v dalším průběhu, ale... Určitě máš pravdu, Jirko, zatím je to takové hodně bojovné utkání, plné nepřesností. Oba dva týmy si v útočné třetině nedokáží vypracovat nějaký soustavný tlak. Hodně ztrácí míče ve středním pásmu při individuálních přechodech. Hodně se odehrává hra mezi modrými čarami. Teď kanadská možnost 2 na 1, je to Tedesco. Greenaway mu tam nabíhá, ale Tedesco mu nepodal. Nikdo ze Slováků nestačil Darcy Greenaway pokrýt, ale jediný bránící hráč dokázal zabránit přísné přihrávce na Darcy Greenaway. Ten už chtěl střídat, ale když viděl, že Tedesco jde na slovenskou branku, tak si to v momentě rozmyslel a vrátil se a mohl být platným členem tohoto útoku, kdyby ta přihrávka prošla. Máš pravdu, Jirko, svým pohybem nabídl Tedeskovi možnost přihrávky, což bylo velmi důležité. A teď mají Slováci příležitost. Bude se vylučovat. Igor Halas to je, Mirku, opět. Opět. To je opravdu fantastický. Ale v každém případě bude slovenská přesilovka. Slováci nejeli zájem hrát, rozhodčí ukazovali, budeme vylučovat. Odvolejte gólmana, nasaďte šestého hráče, ale sám Dominik Levaňák ukazoval rozhodčímu, že ne. A potrestaným hráčem bude Jason Shaw, zasekání. Trošku se celému to diví. Podíváme se na opakovaný záběr. Shaw ještě chtěl prásknout hokejkou na trestné lavici, nakonec si to rozmyslel. Zbytečně by mohl dostat 10-minutový trest. To by určitě oslabilo kanadské mužstvo. To určitě je jeden z základních stavebních kamenů kanadské defenzivy. Musím zapomenout na to, že už Kanaďané několik už dostali vlastně jeden gól z přesilovky. Je tomu tak. Dokázal se právě z pravého křídla. Prosadit Igor Halas. I ten je teď na hřišti. Je tam spolu s Kouťarem a se Šalkou, tedy se svými stabilními spoluhráči. My jsme ho v první třetině úplně neviděli. V druhé třetině je to starý známý Igor Halas, který tvoří. Přesně, první třetině byl neviditelný a v druhé třetině už je plno. V každém případě Kanaďané vyhazují, odehráno 11 minut, 40 sekund. Slováci ještě nezískali pásmo, Kohutěrovi tam nešťastně utekl míček až na slovenskou lavičku, takže se bude vazovat ve střední pásmu, ale blíže slovenské brance, ve které stojí Josef Slávik. Ten teď poslední dobou nemá moc práce. Určitě zaměstnanější můžem je v tuto chvíli Josef Janta. Blír. Ryan Johnson tam stínuje Kohutěra, ale Kohutěr stále ještě drží míček. Dachstejtr ho získal. A Švýcar Sakas bude znova vylučovat zasekání. No a je to další Kanaďan. Je to další Kanaďan, odchází naprosto disciplinovaně. A je to s číslem 24 Ryan Johnson. Tak to je velice schopná možnost, 72 sekund, 5 na 3. Obrovská příležitost slovenského celku. Je tam Bírer, Halas. Ani tam je 15 bodavý žluky. Vedl fantastickou práci kanadský hráč. Pocit, že to byla Dachstejtr, trojka.
trojka. Určitě trojka to byla, aspoň já si teda myslím, Andy Dostater. Andy Dostater dokázal vybrat hned po Bolivíč. A stalo se třetiny. Slováci, kombinace Lupták-Halas. Halas, vrací zpět na Luptáka, ale tam na Halasovi Ryan Blovendro. A nejenom, že vybojoval míček, ale on i vyjel až do prostředka hřiště a tam teprve posílá bezpečně míček za slovenskou branku. Tak to byla taky velmi příkladná obranná činnost. Se zachoval jako starý mazák. A to hraje ve třech Kanaďanech a přesto si Blovendro dovolil mezi dvoumi slovenskými hráči věc až na polovinu. Zvolil optimální řešení. Tak tam mají Slováci. Slovenská možnost, ale teď neměl Pianta větší problém. Míček se tam pohyboval, ale nikdo ze Slováků nebyl bezprostředním ohrožení jeho branky. Takže ho bez problému chytil do lapačky. Kanaďané samozřejmě střídají celou trojici, to je pochopitelné, protože ta se velice rychle unaví. Ale nicméně tyto Slováci sehráli velmi dobře, dostali míče do toho spodního. Tady to štíme ještě jednou. Nicméně kanadští hráči si to dobře pohlídali. Před bránou opravdu oba dva kanadské celky dokáží dobře čistit prostor. A teď pozor, to byla chyba slovenská. David Žluky to byl, co chybělo, aby Robertson, Derek Robertson šel sám ve hře 3-5 na slovenského brankáře. V tuto chvíli už Kanaďané ve čtyřech. Jason Shaw zůstal stát na modré a čekal na kolmou přihrávku. Snaha tam byla, takový oblouček tam letěl od Tylera Marchanda, ale zasáhl kovou konstrukci u stropu, takže se hra přerušila, bude se vazovat v obraném pásmu Kanaďanů. Bude hráno 13-21 a ještě 43 sekund restu Ryana Johnsona. Tak slovenský tým teď trošičku promarnil tu příležitost, která se mu naskytla. Více než 40 vteřin v přeslovce 5-3. Nedošlo tam ani k výraznějšímu zakončení. Pouze jedenkrát tam dokázali ohrozit brankáře Piantu, ale to bylo z jejich strany vše. Tak uvidíme. Robertson. Slováci ještě drží pásmo, už zbývá poslední 20 sekund. Levaňák. Tam nějakou třeba prošla k Piantovi, ale Pianta vlastně až na hranici brankoviště si povyšel a zachytil. A předvedl jistý zákrok. Tady sledujeme jednu z legend ústeckého hokejbalu, Davida Čabru. Je vidět, že je zadumaný. Zase chyba slovenských hráčů, konkrétně Dominik Levaňák. To byl vlastně měl štěstí, že Kanaďané nezvolili postup 2 na 1, ale soustředili se jenom na vyhození. Ohlášená poslední minuta druhé třetiny a v tom momentě i Ryan Johnson už na hřišti, takže se bude hrát 5-5. Tak zatím opravdu vyrovnaná. Oba týmy se zatím vytváří střelecké příležitosti především při přesilových hrách. Závěrečné dějství to bude především to, kdo drží nervy na ústě. To bude více disciplinovaný a nenabídne tak soupeři další přesouvání. A Slováci ještě v náporu, že to tam zkouší Stanislav Čavajda ve spolupráci s Patrikem Veselénym, ale už Kanaďané. Máme rychlý přechnost, tam je Ian Greer, Caleb Belter se tam ještě řítil před branku a Dylan Simpson je tam s nimi. Belter za slovenskou bránou, naslepo to zkoušel, tam nebyl nikdo z Kanaďanů. Je dobře postavený pozičně Ryan Blovendro. Jsme viděli velmi nebezpečnou věc, která se stává. Hráč z pozabranky naslepo nahrává do prostoru předbrankoviště, doufá, že tam bude nějakýho spoluhráč. Nicméně ve chvíli, tam není jeho spoluhráč připraven, dochází k rychlému přečíslení soupeře. To už jsou poslední vteřiny a už žádná nezbývá. Po třetinách 1-0 a 0-1 je stav utkání finálového zápasu mezi Kanadou a Slovenskem do 18 let. Nerozhodný 1-1. Můj kolega Mírala si tady pro vás už na tuto přestávku připravil elektronickou tužku, takže ty z vás, kdo máte chuť, Míro, máš slovo. Takže my si tady rozebereme první střelenou branku v tomto zápase. Byla to branky Kanady při přesilové hře. Opět se na to podíváme. Pod postavení na buli,
pustíme, uvidíme vyhranou boli ze strany Kanadě. Kanada rychle rozestaví to své postavení, ten svůj pětiúhelník. Tady hráč číslem sem prohodí míček. Teď se podíváme, tady nastane velice důležitý okamžik. Opět na co jsme se upozorňovali v tomto prostoru. Je to opět ten prostor mezi kruží. Kanada okamžitě postavuje svého útočníka, na kterého se bude snažit sehrát celou útočnou akci. Teď když si to pustíme dále, tak vidíte, že útočník je nám zcela nekrytý. Dochází ke střelbě, bohužel střela ještě nenašla svůj cíl. Tady Kanadě hrají podél hrazení. Tady mají Slováci možnost vyhodit. Slovenský hráč je první u balónu, ale dostává se hned do kontaktu s kanadským hráčem. Nemá čas na to, aby sebral balónek a zodpovědně vyhodil. Hráč číslem 5. Opět na kanadské straně dobře zachytí a opět Kanadě rozestávají to své postavení. Teď si všimněte, zatímco Kanadené stojí v tomto prostoru. A pátý Kanadané někde tady. Když se zaměříme teď na slovenské hráče, tak ty mají rozestavený ten svůj kosoštverec v tomto prostoru. A nikdo nehlídá právě tu křižnou nahrávku na případné zbíhající křídlo v druhém prostoru. Teď, když si to pustíme dál, tak tady dochází k tomu, že tento hráč si je vědom, že má za sebou dva Kanadany, nicméně je tam osamocen v tom hlídání. Teď se podívejte, že Kanada opět restrukturuje to postavení při přeslové hře a oba slovenští hráči se v tuto fázi věnují tomuto hráči, který na ně, nebo který výborně strhává pozornost na to své postavení. Tady dochází k pohybu kanadského hráče, který se snaží nabízet do volné střelecké parkety. A teď tady najednou vzniká právě ta chvíle, kdy si to ještě vrátíme. Tady, když se podíváme už na tu finální fázi, oba dva slovenští hráči byli soustředěni v té první fázi obraně tohoto hráče. Tady dochází k posunu hráče na brankoviště a ten už je zcela nekrytý a z první tuto nahrávku, která byla výborná, střílená, dostatečně prudká, usměrňuje do branky. Tak to je jenom takový krátký postřeh, jak došlo ke střelení první branky. Teď se s vámi rozloučím a slyšenou a zčátku.